Rocem po ty DSM, ša, já vás srdečně zdravím. A spolu s Amálkou u Teoravajenu. A já jsem si říkal, že už je to nějaký čas, kdy jsem vlastně Teoravajen natočil, asi zase cca 14 dní, a možná je právě teď ten čas podívat se spolu na to, jaký energie se pohnuly kupředu, nebo co se změnilo, jestli se něco změnilo. Jestli je něco, na co máme zaměřit svoji pozornost. Já jsem si tady vytáhl nějaký karty. Možný je, že se tady ještě obrátím do poličky pro nějaký další. Ale říkám si, tak čím asi začít. Mám tady Anděle hvězdního Avalonu. Karty jak nahoře, tak dole. Zlatý kartopád a hvězdný poselství. Ten zlatý kartopád mě tam jako docela tahne hodně. A pak tady mám i balíček Zeptej se svých průvodců a nějaký anděle. Tak možná prostě tím začneme. Nějak uvidím. Takže zlatý kartopád. Uvidíme, jaký bude první vzkaz. A od toho se odpíchneme. Mám pocit, že tuhle kartu jsem vytáhnul milionkrát. Muž byl tak skoupý na lásku, až jeho srdce osedlala tíže a neuměl navázat ani přátelství. Časem ho rozbolela záda, dostal infarkt a teprve někdy potom začal lidi víc pusinkovat a objímat. Nezapomněl ale také na výtku své ženě, která ho drezurovala. I jsme tím, s kým žijeme. Tak si teď jenom říkám, a co když s nikým nežijeme? Víte, Málko? Co když žijeme tak nějak víceméně sami? Jo, já se tady trošku posunu jinak. Tak, co když žijeme prostě sami? Muž byl tak skoupý na lásku, až jeho srdce osedlala tíže a neuměl navázat ani přátelství. Mně pod tou kartou přijde, jakože to nemusí být tak jako doslova. Jo, doslova, že srdce osedlá tíže, doslova ho rozbolí záda, doslova dostane infarkt, ale spíš to ukazuje na nějaký opotřebování těla, ducha i duše. No jo, a Málko, no jo. Že možná to je individuální, jo? Na koho to dolehne, v kolika letech, jestli ve 30, taky to je záviset na práci, kterou člověk má, jak moc je z té práce frustrovaný, nebo ne. Takže tak. Je tam ještě něco? Ne, prostě to je poselství. Pojďme vzít hvězdný poselství. Obvykle to dělám opačně, že jo? Obvykle začínám tím, že těmahle kartama končím. Tak. Potřebuješ ulehnout do hrobu? Tyjo, mně přijde, že jsou ty dvě kartičky takový jako... jo, dostal infarkt. Potřebuješ ulehnout do hrobu. Jako, co řešíte? Co řešíte? No, neboje, Málko, neboje. Uvidíme. Uvidíme, co řešíte. Možná nám to poví karty jak nahoře, tak dolem. Já jsem dneska zvolil pohodlí, jo. Takže... Je, yeah, a Málko, spadlo ti to na hrb. Mikrokosmos. Princip nahoře, vesmír v tobě, princip dole. Ty jako mikrokosmos, syntéza podstata bytí a mikrokosmos jako výsledek. Co řešíte? Sebe a svůj mikrokosmos. Řešíte vesmír v sobě. A řešíte podstatu svého bytí. A možná to je důvod. Možná to je to, k čemu nás to vede.
Ty jo, musím rychle dál, úplně cítím, že musím rychle dál. Dobrá, strčím kartu dovnitř. Anděl hvězdního Avalonu. Ježíš, ten vyskočil. Odafiel. Ideál. Avalonská krása. Majetek, zisk. Jsi míru tvůrce, hledáš tvořivá řešení, prožíváš život jako den na pláži. Ale i hvězdy mají své kořeny. Buď připravený riskovat, ale neriskuj zbytečně. Hledej svou vizi, aby anděle hvězdného Avalonu mohli naplnit. Dobře. Úplně mi chodí schovat. Obvykle to nedělám, že bych karty schovával do krabičky, jo? Ale dneska mi to tak chodí, tak to tak dělám. Duch svatý a odpočinek. To mi přijde dost jako příhodný. A ještě anděla. Anděl romantiky. Tak. A já se tady budu chvilinku sedět a přemýšlet o tom, co jsem vytáhnul za karty a co mi tam chodilo. A u Odafiela byla avalonská krása, která se mi spojuje s tím andělem romantiky. Je dost možný, že vás přitahuje někdo velmi krásný a může vás přitahovat jakoby svým luxusem nebo pocity hojnosti, které vytváří, ať už je vytváří v energii blahobytu nebo chudoby. To už je jedno, ale je tam někdo, kdo vás přitahuje tím, jakým způsobem oceňuje hojnost a je jí lhostejno, jestli je jakoby nízko nebo vysoko, ale zřejmě vás to táhne k tomu člověku a chodíme, že je tam karmické spojení, že se jedná spíš o karmické spojení než o duchovní partnerství. Ve smyslu dokonce, ve smyslu, a teď Michalí chodí tady ten duch svatý, který jsem vytáhl na kartu odpočinek, kde byla ta holubička, ve smyslu, že tam je karmický jakoby pouto, ale ve zvířecí jako inkarnaci. Jako kdyby jste se setkali jako delfíni, nebo jako kdybyste se setkali jako dvě kočky, nebo dva psy, nebo kočka a pes, jakože tam bylo nějaký zvířecí jakoby spojení, který se teď realizuje v tomhle setkání jako touha po jakoby vzájemné lásce, ale dojde nebo dochází tam k tomu, že ten druhý s vámi uzavřel v předešlý inkarnaci tý zvířecí dohodu o tom, že si ublížíte. Takže vlastně vy, když uděláte krok k tomu člověku, tak vás to bolí a bude bolet tím víc, čím víc se k němu budete blížit, protože ta dohoda je, že z lásky k vám ten člověk udělá jakoby to nejhorší, co vás bude nejvíc jako bolet. Takže to není jakoby možný navázat tam hlubší jakoby spojení, protože by vás to jednoduše zabilo. A tady se vracím, muž byl tak skoupý na tu lásku a nezapomeňte, s kým žijete, žena ho drezurovala. A to slovo mě tam tentokrát dost chytlo. Ta drezura. Jo, je to jako kdyby se dvě zvířecí duše potkali v člověčí formě a teď se jako navzájem drezurovali. Úplně se mi vybavuje film, a nevím, jestli se jmenoval Kočka, a jestli v tom hrál Jean Gabin a někdo. Muž, žena v nějakém pokoji, hodně ubližování si navzájem,
nějaká ulice, čas ubíhá v té ulici, nějaký francouzský film to byl, staršího data. Úplně se mi to teď jako kdyby vybavuje. Mikrokosmos je, že vlastně si to ještě odžíváte nebo odžijete v nějakém malém světě, o kterém třeba nikdo neví. Nebo do kterého nikoho jiného nepozvete. A dost možná to pro někoho je, že si to odžívá sám. Vista karta ulehnout do hrobu. Jo, jako kdybych já sám si s tím vlezl do hrobu a odžíval si to svoje mikrodrama ve svém mikrokosmu. Protože mi chodí, že i to spojení, to inkarnační, tam může být jenom jako jednostranný ve smyslu, že vy jste ten, který si na to rozpomněl a ten druhý úplně jako kdyby byl slepý vůči tomu, jako kdyby se neprobudil, neviděl to a už ten fakt, že vy to víte, že tam to spojení je a ten druhý je k tomu úplně slepý, vás dovádí k šílenství a k bolesti toho srdce. A já si říkám tak jako, co je smyslem toho. A Duch Svatý, odpočinek, je jakoby smysl v tom, je dát si čas a prostor sám sobě nezávisle a odpočinout si. Odpočinout si od toho vztahu, od toho trýznivého, bolavého No, co pak, Amálko? Jo, je to tak. No jo, no, možná proto seš tady dneska se mnou. Možná tady seš proto dneska se mnou. Je tam ještě něco. Nevím, mě chodí, krokodýlí slzy mi chodí. Že jich jako můžu uronit dost pro to, co ten druhej mi dělá. Pro to, co mě jakoby bolí. A přitom to není, že toho druhýho můžu z čehokoliv obvinit. Já ho vlastně nemůžu z ničeho obvinit. Já ho ani nemůžu obvinit z toho, že se neprobudil. Nebo že to, co řeknu, úplně schodí šmahem ze stolu. Já ho z toho nemůžu obvinit, že by to nikdy nepochopil. A pokud by to pochopil, tak by mi vysvětlil, proč je to blábol. A to je vlastně jako to, co tam nejvíc bolí, že ten druhý, ačkoliv to pochopil, anebo to schodil se stolu, tak vlastně to vůbec jako nepřijímá. Přestože to cítím jako svoji vnitřní pravdu. Je to vlastně energie Archanděla Sandalfona, kdy ve vás má vzrůst vědomí toho, že existuje váš dvoupaprsek že není cílem, aby jste byli spolu a má tam dojít ke zvědomění toho, že ve vás je obsažen ten jeden paprsek a to vědomí toho druhého. A to vám má přinést ve výsledku klid, ale nejdřív to bolí, než si to vlastně jakoby uvědomím. No, já si tady vytáhnu čínský věštecký tyčinky.
Já takhle jednu vyklepu. Doufám, že mi nespadne někam, kam bych musel pro ní líst. Tak jedem, holky. Pojďte nám to dověštit. Měl jsem si vás vzít, tak co nám k tomu povíte, k tomu všemu. Ale. Tak. 54. Nevím, jestli to je vidět. 54. Přečteme si příběh. Na hladině se vlní odrazy, proměňují se, nejsou ani chvíli stejné. Osudem je však všechno dané a žádná rada výsledek neovlivní. Vaše bezpečí je nejisté, stejně jako odrazy na hladině. Přijměte opatření proti případnému nebezpečí a nepouštějte se do riskantních podniků. V práci se zřejmě setkáte s mnoha překážkami a také není správná doba na realizaci nových plánů. Obecně vzato se všechno obrátí proti vám, pokud nebudete mít věci pod kontrolou. Na druhou stranu se rychle zotavíte z nemoci a lidé, kteří vám v životě chyběli, se brzy vrátí. Čínské pojetí osudu stanoví přesnou hranici mezi tím, co je dáno, a tím, co lze změnit. Některé aspekty osudu, například vaše datum narození nebo rodina, do níž se narodíte, jsou pevně dané a ostatní záleží na vás. Máte-li nějakou vlastnost, která vás nutí chovat se způsobem, jaký se vám nelíbí, je na vás, abyste ji změnili. Jinak bude vaším osudem zůstat takový do konce života. Osud vás může uvěznit, avšak vaše rozhodnutí změnit se vás osvobodí. Na to by se chtělo říct, he, v pytli. Ale na druhou stranu je v tom vlastně jako úleva, že mi osud vlastně odepírá něco. Ve smyslu toho, že si od něj nemůžu vynutit třeba právě toho partnera, člověka, po kterým moje srdce touží. Nemůžu si to vynutit. Možná někdy jindy. Možná někdy v jiném osudu. Tak, je tu ještě něco. Chodí mi vzít padlýho anděla. Dobrá. Možná se nám tím něco trošičku přiblíží. Ještě mám míchat. Antoán. To je zcela jasný poselství o tom... Ne. Já si tady vezmu skripta, snad je tady vytáhnu. Tak. Přečteme si ho. Mám 1000 jmen. Každý den mi můžete říkat jinak. Budu se zlobit, ale přesto vím, že jméno nic neznamená. Že jméno je jen falešná berlička. Proto si říkám Antoánu. Všichni andělé tady, všichni jsou obsaženi ve mně. Jmenoval jsem se Jan, Lukáš, Damián a zrovna teď se jmenuju Antoánu. Určitě vás tím rozčiluju. Donedávna jste mi říkali mým starým jménem
a na mé nové jméno ne a ne si zvyknout. A nebo se pokoušíte říkat mi novým jménem, ale skáče vám do toho to staré. No to je jasný, Amálko. To je jasný. Věřte, jsem tu jen proto, abych vás naučil změně a jistotě mysli. Věčně se pokouším o vaše emoce, rozšiřuji váš emoční rejstřík. Jednou vám vadí, že kouřím. Pak, že jsem řekl, že jsem přestal a přesto kouřím. Že jsem slíbil, že přijdu, ale že teď to cítím jinak. Jednou vás překvapuju svou jadrností, pak svou jemnou povahou. Jednou si myslíte, že jsem úžasný, a pak vás dokážu vytočit v minutě jenom tím, že v kuchyni mám rád pořádek. Jsem neustále jiný. Všechno ve mně existuje zároveň. Tak, to je představení toho anděla. A teď, co to znamená, když nám padnou do výkladu? A tady se nám to opakuje. Do vašeho života vstoupí velmi originální člověk, alespoň si to o sobě může myslet. Když není originální tím, jak vypadá, tak je originální tím, co dělá. A když není originální ani jedním, ani druhým, možná vás na první pohled vůbec nezaujme. Pak je jisté, že jeho život skrývá mnoho tajemství, která vám odkryje, když se ho na něco zeptáte. Třeba najednou shledáte, že za tou fádní tváří žije neuvěřitelný tvor, který vás vždy něčím překvapí. Dost možná zjistíte, že jeho tvář není fádní, ale že vyzařuje. A dokážete si představit, že přesně takhle zajímavý život žijete právě vy? Co když je to naopak? Co když vy jste tím, o koho má někdo zájem? Jen se na něj podívejte. Je to neuvěřitelné, ale je to tak krásný a barevný život, jen to nevidíte. A pokud jste opravdu pečlivě prozkoumali všechny oblasti svého života a nic jste nenašli, buďte si jistí tím, že si pro vás život připravil opravdu něco tak nečekaného, že se z toho jen tak nespamatujete. Takže si to užijte. Tak. Právě dnes, když posloucháte tuto věštbu, tak překvapíte sami sebe. V situaci, která se seběhne velmi rychle, uděláte něco, na co budete vy i ostatní dlouho vzpomínat. Už jste se stali někdy hrdinou dne? Třeba vás to potká právě dnes. Nebojte se toho, stejně se to seběhne. Život se o vás umí postarat. Klíčová slova, hrdinský čin, prvenství, vítězství, čest a sláva a životní výhra. Doporučení, když tento okamžik nastane, řádně si ho užijte, dokud je tu. Za týden může být všechno úplně jinak a jak to potom budete oslavovat? Naučte si vážit přítomného okamžiku a podělte se o něj s ostatním. Sdílení je báječné. Jedině skrze oslavu přítomného okamžiku se spojíte s Antoinem. Jedině vychutnáním onoho tady a teď. Máte rádi hrozny? Pozvěte v srdci Antoina k sobě a pojezte s ním tento hrozen. Nehltejte ho, ale vychutnejte jeho šťávy. Podělte se o ten hrozen s ostatními. Udělejte si z běžných činností obřad, který bude pro každého zážitkem, na který nikdy nezapomene. Uctívání nesete v sobě. Takže to je Antoine, to je ten anděl romantiky, to je to spojení s tím inkarnovaným člověkem dvoupaprskem. Nemůžu si sice od osudu nic vynutit, ale mohu minimálně oslavit to, co mi život přináší. A já mám schopnost to uctít. Já mám důvod
příležitost, možnost najít to, co obohacuje můj život. Dát tomu tu váhu. Já můžu udělat večírek a večírek na téma oslavuju to, že jsem provedl životní změnu, oslavuju to, že se mi povedlo tohle, onohle. Já hledám důvod, proč se s někým spojit, proč někoho pozvat. A já můžu být tím, kdo vyzařuje a můžu být tím, o koho někdo má zájem. Byť je to třeba schované za tou fádností. A je to v pořádku. Mikrokosmos je můj malý svět, který můžu naplnit něčím krásným. A může to být jenom jedna kapka, jako skapátka. A s tím se s vámi rozloučím. Vroucno po ty DSM šáp.